Další školou je základní škola Kolárova. 10 let vlastně na škole směřujeme vlastně tu školu směrem teda k využití výpočetní techniky. Ještě před školním vzdělávacím programem jsme na prvním stupni měli po hodině informatiky v ročníku, na druhém stupni rozšířenou výuku informatiky, po 3 hodinách informatiky. Současný školní vzdělávací program máme směrovaný tak, že vlastně všechny disponibilní hodiny nebo většinu z nich využíváme právě po 1 hodině na prvním stupni a po 2 hodinách na druhém stupni. Tu informatiku nemáme vyloženě samoučelně. V těchto hodinách děti především učíme, jak využívat tuto techniku, jak využívat internet a oni vlastně potom přímo v hodinách, v běžných hodinách využívají právě této techniky a internetu právě k vyhledávání, zpracování informací. Ve všech třídách prvního stupně máme interaktivní tabuly, takže vlastně žáci od 1. do 5. třídy už okamžitě, když nastoupí, pracují s touto technikou, využívají předváděcí sešity, které připravují paní učitelky, využívají samozřejmě software výukový, který máme především od firmy Terasoft. Na druhém stupni momentálně teda 6. a 7. třída, která už pracuje podle školního vzdělávacího programu, využívá interaktivní učebnice firmy Fraus. Součástí těch učebnic jsou nejrůznější pokusy, nejrůznější simulace, okamžitý přístup na internet tady k těmto věcem. Jsou tam různé interaktivní příklady, které žáci mohou okamžitě k tomu řešit, takže vlastně ta výuka je tímhle s tím zpestřená. Samozřejmě nemůže z tohohle vyplynout to, že by s tím pracovali každou hodinu, protože to by časem i ty žáky, jak je počítače baví, přestalo bavit, takže snažíme se najít prostě takovou tu rozumnou mez, kde je to vhodné využívat a kde ne. Máme zde školní klub, který v součinnosti s velkým spektrem bohatým zájmových útvarů, zájmových kroužků umožňuje žákům trávit volný čas. Vlastně každý den od 6:45 ráno až do 5 hodin do odpoledne mají žáci 2. stupně. V současnosti už tam umožňujeme přístup páťákům, kteří se nedostanou do družiny, se účastnit tady té činnosti, kde teda mají nejrůznější činnost, počínaje především teda sportem, využití tělocvičných, chodí do lázní, nejrůznější kroužky, modelářský kroužek, dramatický a podobně. Od příštího školního roku pravděpodobně na škole začnou fungovat specializované třídy 1. stupně pro žáky se specifickými poruchami učení.